Čekaj, ty vole, že to tam bude, to bude spadlo. Vrátej, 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 vr
to dám! Bacha na ten předek, bacha na ten předek, Benji! Káčel! Ale rýk to dne, ten hlavičku je zelený, ty vole. Troji, rychle, jdeme! Znova to ve! Teď jde znova to musíme rozprávit, to musíme dostat! Láďo! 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 Když to půjde, tak jdi! Neboj se! Bacha na ten předek! Vole, Láďo, já a nemáš to. Znova jdeme, dlouhej! Pojď na tvoje, rozestavte se. Obsaď, obsaď, bacha, tady je, hej! Nabídka! Maro, maro! Blíž, blíž! Dobře! Kolo na rozdáň! Kolo musíme dostat! Čas je, jdeme! Pojďte, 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 ty vole, pravačkou, no to je škoda, nevadí. Přidáme, Alex Klimský, pojď rychle. Jdeme na dva, sebi, budete hrát ve dvou nahoře, jdeme. Popiš. Můžete si balón, dát si ho, no, nemusíte blázit hned na, na zakup. K sobě, hele. K sobě. Jdeme, Máro, budu tam mít dva ve středu, takže ty to tam před ním a ještě zbíjet. Ano, teď chrápej mi tady. Andrej, Andrej, Andrej. Výborně, výborně, na své, na své. A jdeme znovu nahoru! Hej, jdeme! Ale zůstávej tam, když to tam má. Hej, hej, dobře. Dobře, dobře. Máme, to se natlačíme, pojď! Ne, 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 musíš! Přes golmana! Dobře, Havro! A znova jdeme! Znova jdeme! Dobře, Líďo! Pojď, ale Líďo! Hli! Znova, Líďo! Pojď ven, pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Bez chyby, bez chyby! Počkej na něj! Pojď ven! Dobře, Frank, udrž! Výborně! Dejte si balon, dejte si balon! Pojď, ale musí to mačka! Pojď!
k sobě. Prýmo! Výborně! Jo! Pojď Jirkou! Šimale! Udržte ty balóny! Rozdej, rozdej! Dobře, Matý, znova! Polské to je, polské to je! Hej, kde jste? Dobrá! Karle, kde jste? Natáhni to, natáhni to! A my ještě pětinu, pojď ještě, nevačkej se pětinu, to ještě. Vydáme tě, pojď, ale vyvačkej to. Raj, raj. Máš, máš, dobře, znova jdeme, ono to přijde, znova. Rozdej to, nemůžeš to rvat takhle, to se urveš. Pojď ven. Chemi, tlač se na mě kopeli, nezatahuj se. Jdeme na dva útočit, kde by tam nemáli vidět balón. Ano. Pojďte, pojďte! Jdeme toho Šimona! Výborně! Klidu tady! Klidu! Martíne, víš o něm, bacha! Hned ti dám rož, já mu to otevří! Klidu, klidu, klidu! Avrož, avrož, avrož! Avrož, pojď zpátky! Na zem si konej! Výborně! To je jasné, za balón! Nebo ještě, pojď! Pojď, to máme to dlouhý, strašně dlouhý to máme! Hele, Karle, Karle, uděláme to tak, že Franta, ty a brácha. Jo? Hej. Hej, hej. Na hráče, Franta volnej, zajišťuje, jo? Přijde to ještě, pojďme! Lezeš jak nám odkovíte. Franta mezi váma, jenom si předáváte, jak budou přebíhat. Jo. Martin Chlum a Maty, když to bude, jdete, jo, dopředu, máte celé. Ten chtěl hrát váš klub, teď se tam motá. Ten holí, jdeme. Ze středu, jo. Ten nám dá govor. Hej! Nebuď tak vyjančenej! Adriane. Prtele, ty jsi vyjančenej jak kule.
Pravý strany. Ale ne úplně u lajny, jste u sebe, když tak pak, když nemáme vám. Jenom si berete hráče, Franto. Benji! Dobře, a přesně dej, dej mu jít, teď! Dej to máš jeho golu, neboj se! Roh. Verte, pomovej Štitove! Bacha, dá ten náběh na přední! No tam je na ty přední tyči! Pojď! Pro sebe! Víťo, baví tě to! Pojď, Adrian! Pojď, Martine, hraj! Tak, a vedle ještě. Dobře, dobře. Pojď, hraj, Benji, hraj, jde. Zavost nás na onu. Čouvej, Adriane, prosím. Opej, opej, doprostě. Mova, hej, mova. Míče, se pojď, pojď, tady, Lajn. Pojď, dálnici, jde dálnice, Prá Brno. Máro, ber si. Tu máte. Přesně. Páte se sami zabije. Dobře, Díčko, pojď tak, Díčko, dorvi se. Dobře, Díčko. Adi! Vedu, vydejkej! Vádeme tu vojka, pojď, kam musíme na srdce! Díko, jdeme! Ano. Sezadu někdo! Karle, stám v bráchu. Odražený!